to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angel. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldům. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franko, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. Já zdravím nového videa a tentokrát u druhého dílu z Mafie jedničky a dnes jste mohli vidět ukázku, jak jsme se tady seznámili v Zenebaru s nějakýma dalšíma členama. A teď máme za úkol jet do Morellova baru a zničit tam nějaké auta. A dostali jsme Bolta, což je jedno z nejhorších aut.
Já už jenom z důvodu toho, že je pomalé, lehce se převrátí, trošku nárazu a už se začal dymit. No prostě na nic. Teď kvěl to fakt. Z doby, já nevím, jaké. No, všichni za teď vůbec. Je to rok 1930 vlastně mám pocit, takže... Ale jsem před velkou druhou světou. Ani ne, dobře se to není tak. No a s Mickey to je taky jeho problém. Zvládá. To je auto na nic prostě. Nej, pane, ne. Já je strašně před tím nemyslím. Jeď. Baseballka Alva Molotov. Baseballka. Velice účinná zbraň. Hlavně to. Srbí koho ti plusil na jako úplně vědět. Jo? To je pomalé. To je fakt pomalé. Jako jsou prostě to zrychlí. A já to pak velmi obrzdím. Tak jestli špatu vůbec tu cestu. Tady doleva, pak doprava, doleva a doprava. Myslím, že to je špatně. Tady je hrozně, že bych překročil rychlost, protože se tu rychlost překročím. Doprava, doleva a vpravo, pak doprava, už by to tam mělo být. Jo, je tam už pár. Jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozmať pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného. Zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Jasně. Díky. Tak co uděláme s Paulem? Blokneme ho nebo ho necháme tak? Nebudeme riskovat, když se mi co stane, tak ho blokneme. Já vás tady pilečně postavím, vystoupím, ale nemůže se stát ven, je to citlivost. Tak, jdem na to. Nemám hlídače, prostě sejmem blesko. Nevím zbraň. Své modely. To není to, nevadí, čipe odička. Už kozy. Tak jaj, nič těm tam! Čekaj, sklo, to by nešlo bez toho. Tak. Sklo předně. Dej to přední. Jo. Jo, tady ještě. Tuhle bednu a nevím předně by něco. Tady já ošumím tvojí. Jedna motor.
ruku a vystoupit. Pěč. Jo. Šipka a vystoupit. A má tady statováno. No. A já si vezmu Molotov. A hezky ho tam hodím. A pryč! Už to bouchne. A je, jak si zjistil, že jdou? Určíme jenom, že zabiju poli. Nepříjemný, že bude rychlý proti směru.
zoveš? Pane bože! Patýkaš? Patka! Challenge accept. Šílenče! Sedíš to přežil vždycky tady. Možná po druhé je zabijete. Tak hezky jsou to zkováme. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel jsi křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Bold Ace Fordl zelená a Falcon modrá. Zavří. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? No, já bych, že se napiješ. Na nic, ale já bych to tady ukončil. Bude to takový kratší, nějakých 17-18 minutek. Takže určitě, když tak dejte like. Nebo odběte po případě, pokud nemáte u mě. Videa jsou tak jednou za týden určitě. No. Dobře, já to nebudu prodlužovat. Takže já se mě loučím a u nějakého dalšího videa se uvidíme. Čau.